Již po třetí zorganizovali dobrovolní hasiči z Minic netradiční běh do vršku. Na tento sranda závod účastníci jen tak nezapomenou. Zima zaťukla na dveře o něco dříve a tak museli hasiči zdvojnásobit všechny síly, aby kromě náročného běhu dokázali zabojovat i s nepříznivým počasím. Události se zúčastnili dobrovolní hasiči z Minic, Úžic, Přešína, Dobroměřic a dokonce přijeli i hasičky z Nelehozevse, které zdolaly závod s plným nasazením. Možná jsem byla rychlejší, než jsem počítala s tím, ale spíš co se mi nepovedlo, bych mohla říct teda. Vlastně jsem mi špatně přelizla ta překážka, co byla. Určitě bych potřebovala jako lepší fyzičku mít na to, nejsem moc zvyklá do kopce běhat nebo vůbec závodit takhle, takže určitě bych měla se začít trénovat tady v tom směru. A jakých úspěchů jste doposud s vaším týmem dosáhla? Tak už jsme byli několikrát první jako ženy, myslím, že jednou druhý, takže asi to. Jako vždycky, když někde jsme, tak máme určitě nějaký ten pohár. Práce hasičů není nikterak jednoduchá. Naopak je fyzicky i psychicky velice náročná a proto pořádané závody krom zábavné funkce plní i funkci přípravnou. Hasiči z Nelehozevse se nezúčastnili běhu do vršku prvně. Jaké shledáváte ve vašem týmu změny oproti minulému ročníku? Máme podstatně lepší tým, že jo? Máme ho posílený tady Hanku, co teďka před chvilkou mluvila. A jinak jako jsme dobrá parta, tak o to jde hlavně. Během akce mohli závodníci a diváci zahřát svá zmrzlá těla teplými nápoji a zaplnit vyhládlé žaludky párkem s chlebem. Náročný závod s časem 33 vteřin nakonec vyhráli dobrovolní hasiči z Dobroměřic. Cítím se skvěle, protože dneska určitě bylo náročný počasí, takže pro všechny závodníky to bylo určitě dneska si museli šáhnout až na dno. A my jsme to vyhráli, takže dneska ten pocit z toho vítězství, to je úplně neskutečný. Co bylo nejtěžší, krom toho, že vám počasí nepřálo? Úplně všechno. Zmrzlý hadice, prsty jsme necítili, je to neštěstí takhle. Takovéhle počasí je to opravdu záběr. Všem přítomným hasičským týmům patří velký obdiv a uznání. Dokázali totiž, že při skutečném výjezdu jsou schopni zasáhnout za každých podmínek. Každý z těch hasičů si dneska opravdu musel šáhnout na dno. Aby dokončil závod v pořádku a ve zdraví, tak si dneska musel šáhnout na dno. A já si myslím, že všem se to povedlo. Prakticky tady dneska vyhráli všichni.